Chcete zažít pocit, že se zastavil čas? Na vlastní oči vidět magickou krásu přírody, překrásné výhledy a panorama krajiny tří států, České, Slovenské i Polské republiky? Vítejte v nejvýchodnější části naší země, v malé podhorské vesničce v Bukovci. Toto místo vám zajistí bydlení, celoroční rekreaci zcela mimo civilizaci, ale s internetem. Dokonce si sami můžete vypěstovat svoji zeleninu, což se v dnešní době rozhodně hodí. Tady se budete těšit na parádní grilovačky, kde vás nikdo nebude rušit, kromě místní zvěře. Teď už se pojďte podívat dovnitř. V prostorném domě se nachází dvě bytové jednotky s dispozicí 2+1. Stojí na pozemku o rozloze 1200 metrů čtverečních. Dům prošel částečnou rekonstrukcí, je celopodsklepený a vytápěný ústředním topením s kotlem na tuhá paliva. Pokud hledáte dům nebo bydlení k celoroční rekreaci na samotě, budu se na vás těšit na prohlídce.